A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Rosák. Jana Rosáka asi nemusím představovat, pokud byste ho někdo náhodou neznali, tak jeho působnost je široká, moderátorská, herecká, i zpěvácká vlastně, že? Nebo s kapelama taky? Ne, i pěvecká. I pěvecká. No tak moc s kapelama ne, ale tuhle mě říkala jedna paní, kterou jsem potkal úplně náhodou tedy při nějaké příležitosti v obchodě, tak říkala, doma posloucháme vaši písničku Jeníku Rosáku, Nepodléhej Mindráku. Jo, jo, no tak já věděl, že tam jsou nějaký songy no, taky, no. Ale taky rádio tradičně, to je ano. Mnoho let, že jo, televize. Teďko na Primě, to je ten nový pořad s těma starožitníkama, nebo co? Poklad z půdy, ano. Co to je? To se tam dražejí nějaký, tady máme vlastně z toho ukázku. Teda tohle jsou asi věci k té dražbě, ne? Ano, to byly, to je opičí orchestr, tušenou kapela se to jmenuje. No. No, a to je pořad, kde se nabízejí věci, jak si ke koupi? Ano. Jo. Dotyční si myslí, že ten předmět má nějakou cenu, jo, tak tam takhle přijde a někdy je příjemně překvapen a někdy odejde s brekem. Jo, on tam přijde a nechá si to tam posoudit odborníkama, jo. Tam. Takhle, já myslel, že tam se to nabízí a že se to podle toho... Ne, odborníci mu k tomu řeknou své. Tam se to odhaduje. Ale přímo taky třeba vyplatí. Jako rovnou v tom pořadu? Cash. Jo. Cash. Jako, že mu řeknou, má to hodnotu 5 000, jestli chcete, já vám je dám. No to byste byl z Laceného kraje, 5 000, tam jde třeba o 300 000. Jako opravdu, nebo je to taková show? Ne, já jsem si taky myslel, že to je... Známe televizi. Budeme říkat 300. Ne, ale opravdu. Jo. No. A tam někdo přijde a dozví se, že to má hodnotu 300, třeba když to nevěděl? Ano. Ale taky si myslí, že to má hodnotu 500 a ono to má hodnotu třeba 50. 50. Tak. Čili je dobrý tam mít rovnou psychologa někde vedle, který si s ním... Který je uklidní. A poradí. No, ale rádio děláte nekonečně, že jo? No, tak hodně dlouho. No, jako já co pamatuju, tak od jak živa. Příští rok, nebo přes příští rok, jak živa. Od vatěho, jak živa. Jsem řekl tak decentně. Jako. Jo, jasně, jasně. No, 50 let asi už to bude, no. No. Strašný je to. No ne, tak ono je to taky tím, že je to něco, co je s váma hodně spojený. Vy tomu dobře vyhovujete hlasem i projevem a pro lidi je to příjemný, tak to má úspěch, ne? Ano, stalo se mi, že jsem si byl připravit lyže na sezónu. U bazénu v Podolí je taková nějaká ski servis, nebo jak se jmenuje, a tak jsem tam přijel lyže a tam byly dva pulty, u jednoho stál pán, který něco dělal, a u druhého paní, která přijela moje lyže, tak jsem s ní konverzoval a ona mě to napsala, ten lísteček, že jo, že budou pozítří hotový, a já jsem přecházel k tomu pánovi, nebo kolem toho pána, a ten mě zastavil a říkal, člověče, já vás tak poslouchám, vy máte moc hezký hlas, vy byste mohl mluvit do rádia. Říkal, no. Říkal, ano, loni to bylo. A, já jsem říkal, bezva, dobrý nápad, půjdu to zkusit. Cit, no, samozřejmě, jak jinak, že jo. A vyšel jsem ven a neušel jsem ani 10 metrů, ten pán vyletěl z těch dveří, přiběh ke mně, takhle sepěl ruce a říká, promiňte, manželka mi teď řekla, že už to děláte, já jsem vůl. Ale mě zaujalo, jo, to je pro vás. Mě zaujalo, to bylo loni a vy jste si dával opravovat lyže na co? No, na lyžování. Jo. Vy pořád lyžujete? Jo. Už bych neměl, myslíte? Ne, tak ono jde taky, tak ono po rovině může člověk pořád jezdit, ale... A kde jako lyžujete? Z kopce. Kde jako? Tak i v tuzemsku, ale nejraději v Alpách. Tam jsou někde rovinky? Proč rovinky? Já jezdím z kopce. Neříká. A vy byste mě netipoval na to, že můžu jezdit z kopce? Ne. Wow. Ne. A proč ne? Nevím, nějak mě to přijde divný. Jako. Figura nebo co? Nebo nevím, rozsák na sjezdovce divný. Ne, nevím. Já nevím, čím to je. Si nepamatujete sjezdaře, který se jmenuje Rossi? To si pamatuju. Rosiho si pamatuju. To už je blízko. No, ale Rosi a Rosák, to je jako nebe a dudy. No. Ne, Rosiho si pamatuju výborně. Vy ale nežijete v Praze, že jo? Vy žijete kousek od Prahy. Kousek od Prahy, no. A proč?
No, já v podstatě pocházím z takový malý, jednou jsem řekl vesnice a ti rodáci potom na mě byli zlí, tak ne, z malého městečka na Hané. No. Takže já jsem se v podstatě obloukem vrátil do podobných poměrů. Ale kousek od Prahy. Kousek od Prahy a je mi tam dobře, máme pejsky, takže jo. No, tak. Jako, že je máte, nebo že máte množírnu? Ne, ne. To je taky, že jo. Já to vám nepodezíráte, ne? Ne, to nepodezírá, ne, já o tom vždycky čtu. No, já nevěděl nejdřív, co to je, tak jsem si to musel zjistit. To je ošklivý, to ne, to ne. To ne. Ale ne, my teď už teda pejska zrovna jako my doma bytostně nemáme, protože nám před několika měsíci umřel, ale měli jsme ho 15 let, ale dcery mají tolik psů, že pardon, nám to vynahrazují. Kolik vy máte dcer? Dvě dcery a tři psy. Oni mají teda takhle dohromady. Dvě dcery? Ano, dohromady mají tři psy. Budou mít čtyři psy. Jak jsou starý dcery? Dcery, ne, na psy se neptáte. Dcery. Zatím ne. 40 a 35. No tak to je krásný, to už jsou soběstačný, ne? Já bych byl rád docela. No, to tak to víte, tak jsou to dcery. No ne. To se musí pořád na ně dávat pozor. Je že? Pravda, že kdybych teda čekal, že se někdy budou o nás starat, to bych se načekal teda. No, to říkal můj otec, nehodlám kvůli tomu čekat do 120. No. No ne, tak vy jste měl vždycky velmi dobrý design, že jo? Jo. No. Myslíte tohle? No. No jako v zezření, tak vypadal jste vždycky dobře, vypadáte dobře i tak. Fakt jo. No. Přitom máte takový spořádaný poměry nečekaně, že jo? Vy jste pořád jenom jednou ženatej, ne? No jasně. Že jo? Teda jasně. Jsem opravdu, no, jste slavili 40 let nebo kolik? Loni. No. 40 let. To je pozoruhodný. No. Že jo, není to obvyklý. A jak si to vysvětlujete? Já bych to nerad zakřiknul teda, ale... Ne, to nemůžete ne, už zakřiknout. Ne. Tak... Po 40 letech už je to zaběhnutý. Asi jo. Tam už ten výkyv je malinka. Tam byste se chtěl říct promlčený. Ale no, tak já myslím, že to je takovou vzájemnou tolerancí prostě. Ale měli jsme strašnou kliku. Já si myslím, že se opravdu bych se rouhal, kdybych si to dal jako zásluhu. My jsme měli strašnou kliku, že jsme se prostě našli. Představte si, že jsme se uviděli a do tří měsíců jsme se vzali. No to není tak obdivuhodný, to udělá leckdo, ale ten důsledek bývá jiný. Než ten váš šťastný příběh. Pravda, pak to následuje trošku pak se jinak, do dvou no. měsíců rozvedou. Ne, to je fakt, no. No ale že jste se potkali ty pravý, dá se říct teda. Asi jo, asi jo. No. To je štěstí, ale to není nikdy zásluha těch dvou. Ne, fakticky asi to... možná trošku takhle, že no, tolerance no, nebo... Ale my máme stejný smysl pro humor. To je hodně důležité. Že to je důležité? Hodně. Hodně důležité. Představte si, když manžel sedí takhle doma a teď řekne for, nebo řekne, představ si, že on tam ten zakopa a manželka na něj kouká. Ne, to je ten na rozvod druhý den. To je strašný. Ne, tak jakmile mají rozdílný smysl pro humor, spolu nemůžou být podle mě. Ono se to zdá jako hříčka, ale myslím si, že to je velmi podstatná celá pravda. Zásadní. Že jo? To je ještě zásadnější, než být tolerantní. A stalo se vám někdy, že vám žena nerozuměla? Že se to jednou stalo? Jo. Jak, co nevím, už to byla kravina nějaká, ale nerozuměla mi jednou, no. Moje manželka, když má na nádherný způsob, jak mě teda jako opravdu... Když mi nerozumí, nebo když má pocit, že to nebyl dobrý for, tak řekne, přidej šašku. Jo, takže je vidět, že je i decentní. No jasně, já se musím samozřejmě zasmát, protože má pravdu, že? Ano, ano. Strategii u vás dělá kdo? Strategii? No. Jako rodinnou strategii? No manželka, pochopitelně. Jo, takhle. Čili vy jste tenhle? Ne, já se tak strašně rád podřídím. Můj kamarád jeden říká... Všichni, co se podřizují, říkají, že to dělají rádi. Jistě. Jeden můj kamarád říká, já jsem pod pantoflem a je mi tam tak dobře. Já vím. No to je jako, to je ono. No. On prohraje, ještě to oslavuje. No, to je... no co s tím, že jo? Tak to je trošku mě překvapilo, že strategii dělá paní, ale chápu, když jí dělá líp, nebo ano, jste si to tak zvykli. Ona dělá takovou tu strategii těch nedůležitých věcí a já rozhoduju, tuším, že to řekl Vladimír Menšík, o našem vztahu k Ruandě Urundi. Ano, tak, tyhle třeba, ty věci. No ale třeba, když jste měli děti menší, tak vaše péče o děti třeba. Já si myslím, že jsem to trošku zanedbával, protože jsem byl hodně zaměstnaný, ale dneska si to vynahrazuju na vnucích. Jo. Vnuky mám strašně
primový a vtipný. No ne, ale oni si to často lidi pletou s tím, že starat se o děti znamená kolem nich běhat, krmit je, přebalovat nebo ta. Nejde o to jim dát myšlenku, ano. Ideu, že jo? Ano. A to já stihnu ráno, než jsem někam šel, tak... Tak jste dal myšlenku. Jsem dal něco k přemýšlení, aby měli čas během dne ale to strávit. Vy nemáte vnuky ještě? Má. Máte? No. A vyřádíte se s nima nějak? No tak zatím ne, já mám moc práce, no. Ale tak tu myšlenku jim pomalu dávám taky už. Já už si to užívám, ale mnohem víc, než když jsem byl opravdu otec. A mám takovou radost, protože oni jsou strašně vtipní. Jo? Například vnuk Honzík má strašně skvělý hlášky. Mm-hmm. On mimochodem je to fanatický sledovatel Bojardu, pevnosti Bojardu. Tam byste byl taky. Ano, právě. A on je ale opravdu fanatik. On si nechá doma postavit dráhu takhle ze židlí, teď tam leze pod tím a vykřikuje ty hesla, který zná z té televize. Jo? Zná jména všech těch účinkujících. Já jsem musel nechat stáhnout na flešku všechny ty díly. A ano, to byl to on jako třetí díl, prosím tě, kde je Vojta Bernácký, mi dej, jako, jo. A tak ty hlášky, jak říkám. Ale nejenom to, on má i jiný krásný hlášky, protože teď sleduje zrovna takového toho, kde se ztratil Nemo, nebo kde... Ten kapitán Nemo, taková ta kreslená no, záležitost. Ano. No a dcera nějak ho naštvala, on odešel do ložnice, přišla tam a slyšela, jak si říká, to je škoda, že nemám otce. Co? To je hláška z toho Nema, přátel. To říká, říká nějaký žralok. No, jo, takže on si tam recitoval. No, on si tam normálně recitoval. A občas spějí u nás ti vnuci. A Honzik prostě respektive Lilinka usnula hned a Honzík se probudil a vyžadoval pohádku. Tak manželka nějak aktivovala ty vědomosti o těch pohádkách a začala vyprávět. Mm-hmm. Šel Jeníček s Mařenkou do hlubokého lesa. Představte si tma v té ložnici. Do hlubokého lesa, když v tom a s tými se ozvalo, tak to by snad už stačilo, ne? Jako? Je vtipnej, no. Ale musel být šťastný, když viděl dědečka v tom, ne? No jo, to jo. Co? No. To musel být šťastný. A všiml jsem si, že jste řekl, že jste mu trval na flešku, čili byste i v té moderní jaksi technologii docela dobrý, ne? No, tak... Co, jde to? No, tak snažím víte, se, ale... co je to fleška, to už stačí. To vy nevíte. Ne, já to vím, taky ne, ale tak... Na tom stejně asi takhle. No, tak je dobře, ne? Já to líp, doufám, jako. Vy jste na tom... No. Já jsem vás pochválil jako profesor žáka. Ne jako, že jsme rovnocený tady. Jo, takhle jo. A v čem jste lepší tedy jako v těch... No, myslím celkově jako v těch technologiích, že tam jsem lepší, no. Potom bychom si mohli někdy... Jo, tak dobře, no tak můžem si to tak se jenom ťuknem tak jako. No. No, takže, no. No jak chcete, začněte si. Jo. Tak pojďte, no, ťukněte. Jste na fejsu? To je trapný, co? Ne. Snad ne, tak teď víno. Ale fejs, ten já myslel technologicky vůbec, co máte, PCčko nebo jabko? Jabko. Jabko. Jabko i PCčko. Pozor. Pane Hamižnej. No, ale to je taky dobrý znamení. To bych do vás neřekl. Cože, že mám jabko i PC? No, fakt, to bych do vás neřekl. Vy snad i víte, jaký máte systém na telefonu, ne? No, Android ne, mám... Ty vole, to jsou... Pozor, to já vás... Sečli se dva odborníci. To jsem vás podcenil, no, hele. Ježíš, to jste si myslel fakt, že nevím, jaký mám telefon, jo? No, vypadal jste jako takový člověk, co machuje s tou fleškou právě jenom. A teď jsem pochopil, že to vyvěrá z hlubokých vědomostí, to já nevěděl. No, hluboký. Čili, no ne, ale tak to jste dobré, jo. Jo. No, tabulku uděláte? Jo. V čem? No, ve Excelu. Hluboce se omlouvám. Dva profesoři. Beru to. Jan Rosák.